Povídej. Pobav nás, co dneska? Fajn, ale řeknu to ve zkratce, protože se jinak rozbrečím. Pojď do nás. Moje nová spolubydlící měla zpoždění jako prase. Cestou jsem potkala dva rozmazaný fakany, kvůli kterým jsem přišla pozdě k soudu, který se odročil, kamil se mi vysmál. Cestou do práce jsem potkala zase tady ty smrady, který jsem musela zachránit před jejich rozmazleností. Takže jsem do práce přišla pozdě, dostala jsem padáka. Takže nemám prachy ani od Kamila, ani práci, a kdybych nebyla tak strašně v víte kde, tak bych prostě tu spolubydlící vyhodila. Wow. To byla asi ta nejdelší věta, co jsem kdy slyšel. Mařino, ty jsi můj nejlepší kamarád, ty mě máš politovat. Když jsem to zkoušel naposled, chtěla jsem mi zlomit ruku. Jestli scháníš práci, tak pro tebe něco mám. U nás v jednom stánku schání obsluhu. Fakt? Ježišmarja, já musím být ale strašně zoufalá.